do školky spad, terče svítí, hudba začala hrát. Po trávníku slunce nad hlavou, lukostřelci jdou, po trávníku slunce nad hlavou, lukostřelci jdou. Mít luk a toulec u pasu a mířit šípem k cíli. Kdo ví, co je to za krásu, ať s námi chvíli střílí. Mít luk a toulci za pasem, pár opeřených střel. Tak na nás kouká s úžasem sám Robin Hood. Tak na nás kouká s úžasem sám Robin Hood a Willem Tell. Hned ráno den, do školky spat, nebem modré, tratě jako mlad. A my všichni zpíváme tu svou lukostřeleckou. A my všichni zpíváme tu svou lukostřeleckou. Mít luk a toulec u pasu a mířit šípem k cíli. Kdo ví, co je to za krásu, ať s námi chvíli střílí. Mít luk a toulci za pasem, pár opeřených střel. Tak na nás kouká s úžasem sám Robin Hood. Tak na nás kouká s úžasem sám Robin Hood a Willem Tell. Pravidla lukostřeleckého sportu říkají, je dovoleno používat luků jakýchkoliv typů, libovolné váhy, délky a síly a z libovolného materiálu. Šípy mohou být rovněž z libovolného materiálu. Každý závodník má mít na šípech jiné barvy a své jméno. Stabilizátory k vyvážení luku mohou být maximálně 4. Smí se používat vodítka na šípy a zařízení pro kontrolu nátahu. Napnutí tětivy na luk není pro začátečníka nejsnadnější. A teď exmistr republiky František Hadaš. Závodník střílí v stoje a bez jakékoliv opory. Takhle tedy ne. Osa střelcova těla protíná metní čáru. Střelec stojí jednou nohou před a druhou za čarou. Závodníci se musí vyvarovat všeho, co by rušilo ostatní závodníky. Je přísně zakázáno rušit právě střílející závodníky nevhodným oslovováním a podobně. V 10kruhovém terči se hodnotí zásahy 0 až 10 body. Zasáhne-li šíp hranici mezi 2 poli, hodnotí se vždy vyšší z obou možností. Zásah šípem, který uvízl v jiném šípu, oceňuje se stejnou hodnotou, jakou má šíp zasažený. Lukostřelci takovému zásahu říkají Robin Hood. To je sám Robin Hood. Nebylo by vám, mistře, zatěžko předvést ten slavný výstřel? Zatěžko? Kdykoliv. Třeba o půlnoci.
Mistře, to byl božský výstřel. Střívko asi. Se vám stává často takové? Lukostřelba má u nás dlouholetou tradici. Například ještě ve 14. století byla mezi pražským občanstvem tak oblíbená, že Karel IV., aby zabránil možným zraněním, určil pro lukostřelce Střelecký ostrov, vlastně tedy Lukostřelecký ostrov. Ještě poměrně nedávno dosahovali naši lukostřelci vynikajících světových úspěchů. Řada světových rekordů i titulů mistrů světa, mužů i žen, je zapsána v historii světové lukostřelby. Dnes je v 26 oddílech Československého lukostřeleckého svazu registrováno na 500 lukostřelců. Přestože je to sport olympijský, není u nás lukostřelba právě na výsluní. Je to škoda, protože lukostřelba je krásný sport se všemi kladnými vlivy, které sport může člověku dát. Pro lepší orientaci jsme si uspořádali malý soukromý závod s vynikající účastí 4 mistrů republiky. Mistr republiky Stanislav Vidim, mistryně republiky Zdena Vidimová, juniorský přeborník Jindřich Vích a juniorská přebornice Soňa Smolná. Každý má 3 šípy, vzdálenost 30 metrů. Vidim 9, Vidimová 6, Vích 7, Smolná 9. Druhé šípy. Vidim 9, Vidimová 6, Vích 7, Smolná 9. Třetí šípy. Vidim 10, Vidimová 9, Vích 10, Smolná 8. Celkově první Vidim 29, druhá Smolná 26, třetí Vích 24, čtvrtá Vidimová 24. Tak tam byl mistře, gratuluji. Kromě klasických terčových závodů pořádají se také oficiální závody terénní. Terče jsou umístěny v různých vzdálenostech v terénu tak, aby střelba byla co nejpestřejší. Vítaným zpestřením tréninku jsou různé střelecké kratochvíle.
hry teď vstupuje svým typickým způsobem sám Vilém Tell. Prosím? Tohle je ovšem pro dnešní lukostřelce celkem hračka. Prosím? Tohle je už ovšem horší. Takhle se tedy žertovávalo kdysi. Bývali však i tací, které nezajímalo ani tak jablko, jako spíš člověk. A propo, kde je zelený lučištník? No jo, kam zmizel? Před chvilkou tu ještě byl? Pan Štercl. Tak na nás kouká s úžasem sám Robin Hood, sám Robin Hood. Tak na nás kouká s úžasem sám Robin Hood a Vilém Tell.